Já jsem to chtěl, a to je to, co Pavel říká. Já chci srdcem a moje tělo mě brání. Moje tělo chce vždycky dělat něco jiného. Amen. Ale ti, kteří hladoví po něm, ti, kteří jsou zbláznění do Pána Ježíše Krista, ti naplní jeho plán a jeho vůli. A Pane, já ti děkuju. Já se chvíli budu modlit za vás. Můžete jenom zavřít svoje oči a přijímat od Pána. Pane, já ti děkuju za každého, kdo je tady teď. Já vnímám tvoje pomazání a vnímám tvého svatého ducha. Já vím, že ty otvíráš srdce mnoha, kteří jsou tady, aby slyšeli tvůj hlas ještě víc, Pane. Aby vnímali tvoje vedení ještě víc. Aby vnímali konkrétní vedení ohledně svého života, Pane. My ti děkujeme za moudrost. My ti děkujeme, Pane, za slyšení tvého hlasu. Hallelujah. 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 Anke teke mala lava sanda. Shido robo koma lama sede. Díky, Pane, za tvoji přítomnost. Díky tobě, Ježíš. Za tvého Ducha svatého. Pane, ti děkuju právě teď za tvého svatého Ducha, který je tady. Přítomen na tomto místě. Který dosvědčuje našemu duchu, že jsme Boží synové. Který nás pozvedá, který nás potěšuje, pozbuzuje. První věc, kterou Duch svatý dělá, když na tebe přijde, když to budeš na komunikaci, že tě pozvedne. Duch svatý není duch deprese. Duch svatý není duch smutku. Duch svatý je duch radosti. Proto říká, chvalte mě. Proto jsme tady na začátku zpívali ty písně. A ty písně mají radostný náboj. Aby jsme se dostali duchem tam, kde on je. Na jeho cestu. A já ti děkuju, Pane, za každého, kdo je tady, že ty nás bereš na tu úroveň Ducha svatého v našem životě, do přítomnosti Ducha svatého, Pane. Haleluja. A ve skutečnosti jsou tady úrovně a ty ve svém životě potřebuješ prolomit do té smělosti v duchu. Prolomit smělost. Přísloví říká, že spravedlivý je smělý jako mladý lev. A to dělá Duch svatý. Duch svatý bere útlak. Duch svatý není duch útlaku. Duch svatý bere depresi. Duch svatý bere smutek. Duch svatý bere strach z tvýho života. A dává ti radost. A dává ti smělost. A dává ti veselí. Amen? Amen. To dělá duch. Vždycky, když k němu přijme, tak vyhání strach ven. Nejdřív nás naplňuje láska, a bude říkat, dokonalá láska vyhání každý strach. Amen? Dokonalou lásku má jenom všemohoucí Bůh. Haleluja. Je tady někdo, kdo má z plíce má něco? Jakoby rakovinu? To je slovo, který mi... Je tady někdo, kdo má rakovinu plic? Který mi Pán dává. Je tady někdo takový? Nebo nějaký prostě nádor, nebo něco takového na plicích. My ti děkujeme, Ježíš. My ti děkujeme. Tě uctíváme. Ti děkujeme. To tvoje zázraky, divy a znamení. Děkujeme, že ty mluvíš. Haleluja. Díky tobě, Ježíš. Haleluja. Haleluja. Takže my musíme přijmout i ta mysl Ducha svatého. A to je to, co tady Jirka se snaží, když vám slouží Božím slovem. A já necítím, že bychom měli pokračovat moc dále. Já ve skutečnosti mám plno toho, ale ty potřebuješ se zastavit, když Duch svatý to dělá přesně tak. Když ty čteš, chcete trošku praktický hrát, Duch svatý nikdy nespěchá. Nikdy. Jestli je to od Boha, tak tě nikdy netlačí.
On tě vede. Není to tlak ve strachu, ale je to vedení v pokoji. Ale dokonce může to být rychlý, může to být naléhavý, ale není v tom strach a není v tom tlak. Je to urgence, je to takový jako důraz, ale není v tom strach. To je první velice důležitá věc. Další věc, nejvíc, jak slyšíš od Boha, jak slyšíš Boha mluvit, je, že čteš toto slovo. Ve skutečnosti 90% toho, jak Bůh mluví k lidstvu, je skrze Bibli. Bůh používá toto slovo, aby ti ho obživil. Ty můžeš slyšet tuny kázání a věci, ale ty potřebuješ, aby ti to Duch Svatý obživoval. Aby to pro tebe bylo živý. Ale Duch Svatý se mnou nejvíc pracuje tak, že sedím a většinou čtu žalmy nebo čtu prostě různý texty, které nečtu toho moc většinou. Když jsem přečtu 5-6 veršů a Duch Svatý něco z toho vezme nebo mě zavede na jiné místo, úplně ještě obrátím a někam jinam jdu a mluví a zasáhne mě. Já se s oblibou, třeba já vám to ukážu. Chcete praktický příklad? Chcete se učit být vedení Duchem Svatým? Slyšet jeho hlas? Přijímat jeho vedení a instrukce? Já budu číst verše, které já miluju a které mi hodně pomáhá, a to žalmus 119. To nejdelší žalm, ale já nebudu ho číst, nebojte celý. Já přečtu jenom pár veršů tady v Kralické staré Bibli. Třeba od verše 27. Když tež Boží slovo nespěchej, čti ho tak, abys ho sám slyšel, aby sám ho, a čti ho nahlas, tak aby sám slyšel sám sebe. Protože, jak jsme řekli, on mluví do tvého ducha, on to dává do tvého ducha, do tvé duše. On chce mluvit a mluví do celé tvojí bytosti. Takže tady říká ve 27. Cestě rozkazu tvých dej, ať vyrozumívám, ať přemýšlím o divných skutcích tvých. Rozplývá se zármutkem duše má. Občerství mě podle slova svého. Cestou lživou odvrať ode mě a zákon tvůj z milosti dej mi. Cestu pravou jsem vyvolil, soudy tvé k sobě předkládám. Svědectví tvých se přidržím, Hospodine. Nedejš mi zahanbenou býti. Cestou rozkazu tvých poběhnu, když rozšíříš srdce tvé. A teď třeba já vnímám teď konkrétně tento verš. Když rozšíříš srdce mé, kde mě Bůh zastavuje. A já se začínám modlit ten verš, meditovat na ní. Že Pán ke mně mluví a já mu říkám, Pane, rozšíř moje srdce. Já potřebuji, aby si jednal s mým srdcem, abych nebyl zmačknutý, abych nebyl sevřený. Jo, to je ten verš 32, nevím, jak vy ho máte. A tady je, cestou rozkazu tvých poběhnu, když ty rozšíříš srdce mé. A Bůh chce, aby se zastavilo v tu chvíli, protože to je to obživené, zjevené slovo. On říká, modli se to slovo. Papej to slovo, protože to je to, co já chci dělat s tebou. Ty možná chceš Cadillac a zlatý prsteny a tak. Já chci rozšířit tvoje srdce teď. Amen. To je ten rozdíl od těch děcek. Děcka chtějí plno, ale dospělí chtějí to, co Bůh chce. Takže on ke mně mluví, pane rozšíř, já se šnu modlit ten verš, pane rozšíř moje srdce, udělej operaci v mém srdci, já po tobě hladuji, já po tobě žízním, já tě potřebuju. Verš 33 říká, vyuč mne, Hospodine, cestě ustanovení svých, kteráž bych ostříhal do konce. Ale to znamená, já chci být, pane, trpělivý, já chci dodělávat věci do konce, já chci být vytrénovaný od tebe. A ty mu vlastně opakuješ ty verše a říkáš to, co on obživí, on ťuká
On dosvědčuje. To dosvědčování není jenom na začátku, jenom proto, aby ty vnímal, že jsi Boží dítě, aby ti bylo dobře, aby si věděl, že Bůh tě miluje. To dosvědčování funguje potom dál, kdy Bůh tě vede do různých věcí. Může ti dát verš, jako třeba tento verš, já jsem vnímal, že užiju mě teď, když tady stojím před váma, ale on může ti dát slovo. Jeď tam, nebo udělej to, nebo zatelefonuj tomu, nebo dej peníze tomu. Různé věci ti může říct. Různé věci. Usměj se, nebo právě. Cokoliv. Amen. A my pro zvyklost, ještě snesete jeden verš? Haló? Jiří, kolik máme hodin? Přesýpací? Ještě máme čas? Já nevím. Já jsem váš služebník, takže vy musíte to rozhodnout. Římanů? O, Pane, my tě chválíme. Můžeme se chvilku modlit, jo? Řekni, Pane, rozšiř moje srdce. Pane, rozšiř moje srdce. Pane, já chci znát tvoje cesty. Já chci běžet po tvých cestách. Já chci růst. Řekni mu to nahlas. Já chci růst. Já chci růst do dospělosti.